jako, že ti to hraje a ty nehraješ? Lape. Thank you.
No. Co pak se stalo? Líbilo se to, jo. Další písnička. Tak. Jo, další. Přesně tak. Přesně tak. Ne, no. Jo. Je, na ty tohle to dělej. Ještě to bavě fotit. Počkej, no, tak to dál. Má hlavě to udělat. No, jo. Tak nabírá. Teď nabírala. Teď to nejde. Teď nabírala, silně. Kde máte takový ten polštář, tu modrou lišku nebo kočku? Lišku. Já jsem to dávala, víš, aby měla hlavičku. Já mám to zapnutý. Ale jde pokoj, když se nejde. Tak to udělám. No, protože to má dolů. Který je moje to kafe? No. Tak se. To bylo slavné. Yeah.
Co? Mohla očku, že ještě nemohla. Já i to. Jo, dobrý. Ne, konec. No.